Takže čus lidi, Čau. tohle je Metin a zdraví vás Volker a Slady. Slary a jedno čau. No, tak asi začneme. Nejdřív se vyexpit. My jsme to točili jednou, ale pak jsem zjistil, že já jsem nešel slyšet. A jestli to nepůjde slyšet i tady, tak už se na to fakt. Moje plátové brnění. To je moje zase. Hej, počkej. Kámen obsidian. No a stejně bylo to o něčem, každý, kdo trochu zná víc, kdo zná, tak určitě ví, že začátky jsou úplně o něčem. Já mám trochu nahlas. Jo, jasný, takže ne, dobrý. Obsidian, citrín. Já tady pes sbírám ty kameny a všechno. Ty jak Tady je si nějaký oblečení, ne? A on je tady všechno to blbý, ne? ty krávo. Awesome. Máš nějaký plán. Jo, tohle je to správný doky. Týpek, pojď si se mnou. Tady. Tak? Cípněte. Hej, jak on si dá ten oblek, co? Ten plášť. No jasně. Hej, to bych Tak chtěl se taky vejš, luxusní. Saláček. Ten plášť si taky, ten je luxusní. Super se vejš, píš, jak to něco řekne. To je ano. Počkej, jaký jsem level? Čtvrtáka? Můžeš prošlu sbírám to. Hej, cože, já už jsem level ten. No já už jsem level 6. Já taky, víš co? Počkej, já si vyexpem, víš co? To XP jak něco. A já nemám školení, no jasný. Tak jdem do města, co? Hej, musíme do města. Mě někdo napsal úplně, víš co, na face. Do teďka mi nikdo nepíše ani slovo. Teďka mi všichni napíšou trestky. To vám nebude slyšet. Vydám do města kvůli schopnostím, to co? Dosti je, že budete víc, ne? Co? Jo, pardon. Ty úplně strašně velký log. V prvním videu nebyl slyšet tamhle Volker a teď nejsem slyšet já, to je hrozný. Musíš trochu víc nahlas. To nejde, když víš, že mám komp vlogy. Co? To prostě nejde. Mám se za malou přerušení. Maličké. Tak půjdeme Říkal, expedit. že už nechci tu fajfku důvět. Dělej, jdem expedit dolů. Počkej, jsem se vrátil. Se tady vyhazu. Ne, nevyhazu. Počkej, já už mám nějaký věci, já je jdu prodat tamhle. Obchodnice. Nebo ke kováři, to je jedno. Sam. Počkej, já jdu prodávat, víš co? Sám. Ne, No sam a pak sem si dám hezky plán. tady obchodnice. Sel, ano, sel, ano. Ty nahodíme, tím se nedá skákat. Sel, všechno prodáme. Kde se? Prodávám u obchodnice. Co nechám? Já jsem to pěkto. Dobrý, můžu. Jsem to mluvím, to jestli někdo píše. Už tam jedu. Hej Fabíku, já se chci, teda Volkře, já se chci jenom zeptat to, kde vezmem koně. Hej. Volker. No, někdo napsal, to je jistě, to je potřebuji. Chápu, jsem neslyšel. Tak a teď se tady jdeme expit, protože máme taky lak, co? Jdem tamhle nahoru. Tam. Jsem, jenom někdo napsal. Hej, jak je tady pořád, ne? Tam jdem, pojď. Kámen. Hej, nažij mi to trochu ty týpky. Jak to mám na... Ty týpek, to je to. No a pojď si. Ty to naháníte, hajzlu.
pardon. Ale prostě je, no. Tamhle. Musíš mi dát pár plášťů. Ne, On si to nažene a řekne cool. No to je teda cool, no. Až takový one hit, to je luxus, ne? Schebni. Jak se myslí ten pet? kameny. Jo, mám od každého jeden. Teda ty dva. Ty, jak se ty myslí, no. Jinak doporučuji dávat si to. No teď jak si to naženu, ne, pohoda. Hej, víš, já píšu tomu týpkovi. Jaký týpky? Jo, ty si tam píšeš, jasně. Logy. A jestli máte slabý komp, což mám jako i já, jako pomalejší, ale když má hodně pomalej, tak ať tuhle hru se nedává, protože tahle hra je docela o lagu. Kdybych já natáčel, to byste mi to každou chvíli sekalo. Tak už budu. Pojď tu, hej, kolikátky už máme, ty ryčíku. Hej, Walker, to my natáčí asi 10 minut a ti to budeme mít za 3 minuty, to. No počkej, já jsem kouknu kolik jak už máme natočeno. No takže lidi, máme natočeno už 7 minut, teď už kolik přesně. No. A jdeme ještě po toho. Tebe dávám na jednu. To jsou muset. No se vám to lidi možná nezdá, ale my jsme docela dlouho natáčeli. No jsme natáčeli dlouho. A já stejně budu muset prostě. Natočíme zítra nějaký hodinový díl třeba. Ano, sněží, ano, padají dárky. Ano, Gadufu, má 25 minut. Vytípe, A 20. úroveň to budeme mít tak. Kdybych teď tady mohl být, tak to bychom měli tak za sérii. 10 minut. Hej, ale jako my jsme natočili už ani ne 7 minut, víš to? Ano, pohoda. Ale já fakt budu muset, jo. Hej, já dostal dárek. No, oni padají dárky většinou. V balíčku je pečlivě vybraný dárek. Hej, jak... Ohňostroj, jak se použije? Právě klikám. Hezky, super. Já chci dárky. Hej, ale fakt já budu muset končit. Ty vole, Vítka, aspoň chvilku ještě. Fakt budu muset. Hej, tobě se to řekne, ty máš notebook, ty si zalezeš kamkoliv. Ještě aspoň těch 10 minut. Tak možná 10 minut, ale fakt jako za 10 minut mi začíná seriál, no za minutu. Tak jako to asi nepůjde. A jaký seriál zase? Nic, hej to, tak to stopni a dohrám to zítra. Hodně medvědů. Takové Víc klubu, tedy si chvilku, zítra na já fakt nebudu moc, ale já už fakt musím, tyjo. Chápeš to? Hej, ukonči to. Počkej, já nezabiju tady právě debile. No rád, že mám No, ukonči to. Tento díl zakončíme krásným. No takže mě zabili, no. Nakonec krásným ohňostrojem. Takže čus lidi. A sloučí se s váma Sklady. Čau. V příštím díle. Walker, takže čus lidi.